Takže lidi, tady Trmis a já vás zdravím u dalšího videa ze série Tento měsíc ve WoWku. V této sérii se jako vždy díváme na to, co pro nás má WoWko přichystáno v daném měsíci. Jdeme se podívat na to, co můžeme od letošního července očekávat. V červenci nás čeká jeden menší svátek, zakončení Midsummeru, jako obvykle Dark Moon Fair, dva mikrosvátky, různé PvP broly, Time Walking Event a možná nás čeká východ prepatche pro nový datadisk. Nejdříve se podíváme na akce, které brzy zmizí. Jako každý rok se v červenci koná krátký svátek Fireworks Spectacular, který začíná 4. v 10 hodin dopoledne a končí 5. ve 4 hodiny ráno. Je to menší odkaz na americké slavnosti 4. července, tedy Dnu nezávislosti. V průběhu svátku můžeme zaletět do měst Stormwind, Orgrimmar nebo Booty Bay, ve kterých uvidíme ohňostrojové přehlídky. Ohňostroje probíhají několik minut vždy po celé, tedy například v 17.00, poté 18.00 a tak dále až do 4. hodiny raní. V průběhu svátku je také možno navštívit NPCčka, které prodávají speciální ohňostroje. Přicházíme na další událost, a sice zakončení Midsummer Fire Festivalu. V průběhu tohoto svátku celý Azeroth slaví návrat letních veder a dobré nálady. Svátek končí 5. července v 10 hodin ráno. Na tomto kanále můžete naleznout podrobný rozbor tohoto úžasného svátku. Čas se ale krátí a máte na něj už pouhý jeden den. Pokud se tedy ještě na tento svátek trochu chcete podívat, v popisu videa naleznete odkaz na návod, který jsem pro vás zpracoval. Další událost je Dark Moon Fair. Jako obvykle probíhá i Dark Moon Fair, který byl zahájen 1. července a bude ukončen o půlnoci 7. července. Jedná se o zábavní park, který se do světa vrací vždy v první týden měsíce a přináší spoustu odměn v podobě petů, hraček, mountů a achievementů. Auction House Dance Party je první mikrosvátek tohoto měsíce. Koná se pouze v jeden den, a sice 22. července. V tento den můžete zavítat do aukčních síní Orgrimmaru a Stormwindu, jež pořádají diskotéky, kde hráči mohou tančit. Jedná se o velice bizarní svátek, ve kterém opravdu nedostanete žádné odměny, ale na druhou stranu přináší do měst trochu života. Kirin Tor Tavern Crawl je druhý mikrosvátek, který se odehrává dva dny, a sice 31. července a 1. srpna. Pub crawly jsou oblíbenou aktivitou v Británii, kdy lidé přechází z baru do baru a v těchto barech přirozeně popíjí. Ve WoWku se vydáme do různých krčem, kde mohou naše postavy ochutnat různé nápoje a poté rychle přejít portálem do jiného hostince. Další potenciální událost, důležité slovo je potenciální, je totiž dost možné, že v červenci se dočkáme i vydání prepatche pro nadcházející datadisk Battle for Azeroth. Zde budu jen spekulovat, jelikož neznáme žádné oficiální datum vydání. Většinou nové patche vychází v úterý, takže možné dny vydání by v tento měsíc byly 10., 17., 24. a 31. Při vypočítávání doby mezi vydáním prepatche pro minulý datadisk Legion a jeho oficiálním vydáním jsem dospěl, že prepatch pro Legion byl vydán 42 dní před datadiskem. Toto mě trochu zarazilo, protože dnešním dnem nás dělí od vydání BFA také přibližně 42 dní, čili teoreticky by opravdu mohl vyjít už příští týden. To je ale dle mého nepravděpodobné, jelikož po vydání BFA už nebude možno splnit spoustu achievementů a dalších věcí, takže asi budou chtít hráčům dát o něco více času. Dospěl jsem tedy k závěru, že nejpravděpodobnější data vydání prepatche jsou 17. nebo 24. července. Znova, toto je čistě spekulace, ale myslím, že je poměrně rozumná spekulace. Po dalším odbočení jdeme zpět na skutečné události tohoto měsíce. Od 4. do 11. července probíhá World Quest bonus, díky kterému dostáváte za plnění World Questu o 50% větší reputaci s danou frakcí. Také je možno získat quest, díky kterému obdržíte bonusových 5000 Order Hall Resources za splnění 20 World Questů. Pokud tedy ještě v Legionu nemáte vymaxované všechny reputace, tato akce by vám je mohla pomoct dohnat. Přicházíme na brawly tohoto měsíce. V červenci proběhnou dva PvP brawly, a sice Temple of Otmogu od 11. do 18. července a druhý se nazývá Deep Six, ten probíhá od 25. července do 1. srpna. Další menší akce je bonus v Battlegroundech. Bonus Battlegroundu tohoto měsíce probíhá od 18. do 25. července. Hráči v tuto dobu dostávají o 50% více honor bodů z Battlegroundu. Další akce jsou Time Walking akce. Time Walking je v tomto měsíci pouze jeden, a sice Mists of Pandaria Time Walking, který běží od 11. do 18. července. Poslední menší akce je Dungeonový bonus, díky kterému dostáváte jeden bonusový předmět z posledních bossů Legion Dungeonu. Ten probíhá od 25. července do 1. srpna. To by bylo tak přibližně všechno z těch důležitějších událostí, teď přecházíme na takové ty vedlejší. Jedna z vedlejších je konec podpory Armory aplikace. Dne 11. července kompletně Blizzard stáhne z App Store a Google Play aplikaci WoW Mobile Armory, která dříve sloužila pro vyhledávání herních postav, jejich ekvipu a tak podobně. Tato aplikace se ruší, jelikož stejně jako aplikace Auction House, budou všechny její funkce převedeny do jedné hromadné aplikace zvané WoW Companion App. Tedy aplikace, se kterou jste v Legionu mohli dělat aktivity svých order hallů. Poslední novinka, kterou bych rád zmínil, je, že Blizzard obchod je nyní otevřen i v Evropě. Tato informace by pro některé z vás možná mohla být zajímavá.
Je tomu tak, konečně jsme se po dlouhé době dočkali otevření oficiálního blizzardovského merch storu. Naleznete ho na adrese www.gear.blizzard.com/eu. V tomto obchodě naleznete spoustu předmětů s blizzardovskou tématikou, tedy tématikou jejich her, jako je WoWko, Overwatch, Heroes of the Storm, StarCraft a další. Dobré na otevření evropské verze obchodu je to, že si už nadále Evropané nebudou muset platit přemrštěné částky za clo a dopravu z amerického obchodu. Dále si také budou hráči moci levněji kupovat goodie bagy z BlizzConu při koupi virtuálního tiketu, což je dle mého vítaná změna. A přecházíme na plány kanálu. Plány kanálu pro červenec jsou asi následující. Samozřejmě vydat toto video, na které se právě díváte, poté bych chtěl přejít na video typu co udělat před východem BFA, dále bych velice rád zpracoval video, kde se zpětně poohlédnu na Legion, podělím se s vámi o svůj názor na datadisk a vyzdvihnu jeho dobré i špatné stránky. Samozřejmě chci ještě před vydáním BFA pokročit v artefaktových videích a dále, jakmile vyjde prepatch, natočit veškerý obsah z něj. A takové jsou mé plány pro tento měsíc. Přeji všem školákům parádní vstup do letošních letních prázdnin a doufám, že si užijete spoustu kvalitních zážitků. Vřele doporučuji netrávit veškerý čas u WoWka, alespoň tady dokud nevyjde nový datadisk, mrk mrk. Osobně radím využít toto parádní počasí pro nějaké sportovní aktivity, brigády nebo dny trávené s přáteli. Ale to je samozřejmě jen mé doporučení. Obrovsky vám všem děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo, prosím dejte mu like, pokud se vám nelíbilo, dejte mu dislike. Pokud máte nějaké názory na má videa, jak pozitivní, tak negativní, prosím, zanechte mi je v sekci komentářů. A pokud se toužíte co nejdříve dozvědět o nových videích, dejte mi odběr. Do dalšího videa, ahoj!